Je to nástroj pro veřejné zakázky anebo pro větší developerské projekty, kde se například něco opakuje. Palác Rytířská je neorenesanční budova od velmi významných architektů Víla a Polívky. A samozřejmě už to naznačovalo, že vlastně ta budova je velmi chytře řešena v minulosti a přistupovali jsme k ní s velkým respektem. U této budovy, jelikož se jedná o rekonstrukci, tak tam ta křivost zdí je a je to trošku jako náročnější a přeci jenom v tom roce 2004 až 2007, kdy jsme ten projekt zpracovávali v několika etapách, tak ten BIM ještě nebyl až tak úplně vyvinutý, nicméně vím, že jsme pro fasády využili třirozměrný, ne vlastně skenování těch fasád a že to geodetické zaměření těch fasád bylo třirozměrné, takže jako lze tady u tohoto říct, že jsme alespoň u těch fasád využili těchto chytrých technologií a co se týče BIMu, tak určitá provázanost tam byla třeba v té prováděcí dokumentace některých prvků, třeba truhlářských nebo zámečnických. Nicméně, jak říkám, jako ještě to nebylo tak v takové jakoby míře využité. BIMu, tak pokud se využívá důsledně, tak určitě je to o v budoucnu o úspoře času. Je to o disciplíně na začátku, o tom, že ten projekt se musí teda nastavit tak, aby všechno vlastně na sebe navazovalo, aby byly prostě provázané ty prvky a aby se potom ty případné chyby neprojevily na nějakých výpočtech, protože vlastně ten 3D model umožňuje potom vlastně nějaké si zónování, kde se dá vyspecifikovat materiály, z kterých vlastně ty zóny jednotlivé jsou tvořené. A to je samozřejmě skvělé potom v těch dalších fázích pro například rozpočtování. Dokážu si to představit u novostaveb. Nedokážu si to úplně představit u rekonstrukcí, kde se očekává prostě překvapení. Není nic jako jasné, musí se udělat stavebně technický průzkum a i ten se nedá udělat tak rozsáhlý většinou. Takže u novostaveb určitě. Ještě by to bylo dobré, kdyby teda ta legislativa byla trošku ustálenější, protože říkáte o prodražování. Jedná se o to, že když ta legislativa není ještě, neustále se něco mění, například teď pražské stavební předpisy, tak to samozřejmě přináší zbytečné utrácení peněz klientů, ať už jsou to soukromí klienti anebo firmy. Rodinný dům Silver, tam byla provázanost mezi statikou, statickým řešením stavby, konstrukcí s vlastně se stavařinou, stavebními výkresy, takže tam lze mluvit o tom, že vlastně se pracovalo ve 3D
což v čem je vlastně Archicad oproti jiným programům, jako má silnou stránku a že se to vlastně potom v té modelaci dalo i ověřovat nějaké tvaroslovy potom až do nějakých detailů, takže tady ten BIM, dalo by se říct, že byl do určité míry využit. Investora, protože se to zužuje na velmi malé množství vlastně investorů, který chápou ten význam. Prosadit to u soukromých investorů se nám zatím nepovedlo, ale věřím tomu, že developerské společnosti potažmo s nějakou zahraničnou účastí, tak chápou tento význam a že určitě mnohí kolegové jako s tím pracují a mají dobré zkušenosti. Jako my zatím se nám to povedlo jenom u pár malých projektů, třeba ten Zilovar, ale u soukromých klientů to není až tak rozšířené.